Protože jsem chtěl venku kliplat. Ne, protože mám moskové sněhu teď chudák. Kamera, podelníkov, afero, kryplo, ale to měl ne. Proč? Jo, ale začal to být zajímavý, tyhle. To je lepší jak fotbalový zápas. Já to taky, ale to taky dlouho. Ale to ani na slávce bych se takhle nebavil, vole. Na slávce tam bych se smál. Ty vole. Ale jak máte tam nový chlap? Nemám to bylo vydrží natáčet. Ty máš 4 hodiny. Máte času rozhodnout. Ale tak já taky jde na ten jeden a pak druhý, když tam to náhodou nebylo. I tak budu dostat dlouho. Ale ty vole, teď mátou po té druhé pantovce. Tyhle teď to vypadá, když mu drží péro. Když je mikrofon, víte si klousu, leder, barapátku, a pak je to pohoda, ale říkám neklákám. Já si tam překážu. Ty máš taky mě blbá ruka už. To je vytěžující. No ano. Připadáš jako správný kameraman. Taková akce. Tady Žanke. Ty máš si rozbalil všem. No si půl. Já tu vole, jste kamarádi, to je vidět, vole. Ale já to začal neviděl, když mě viděl do tu dostěhu. Jako strčil, tak jsem o tom strčil taky bodil. Dověřili byste to, koukně zase rovně. Tam jsem Miky, Pane. tak to jako vyhodím. Jo, jim koukouka, vole, ten vypálá, ne? Nedá, nedá. To je pěkný. No ty vole, nic proti vám, ale musím na sebe, vole. Suka, ty vole. Mě začíná Mě začíná bolet ruka.